Tož, vítám vás po dlouhé době u nějakého videjka a jak slyšíte, u nás je to velice vypjaté, ne, tady vyšší kousek bude mě sanitka každých 5 minut, protože tady hnedka vedle je nebo prostě výjezdovka. Dneska v dlouhé době uděláme improvizovaný unboxing, protože teďka na Alza Box je nám leží nová kamera, protože rezignoval jsem, mohl bych točit na mobil, ale tak nějak jsem si řekl, že bude jednodušší si objednat novou kameru. Poprvé v životě jsem sakra zaskočen tím, jak velká je moje zásilka v Alza Boxu. Vždycky jsem čekal, že to bude velký a bylo to malý a dnešek je přesný opak, čekal jsem, že to bude malé a je to velké. Teď v mém autě, nebo spíš poslední dobu v mém školním batohu, jsem si rozbalil tenhle banger. Jsem se na to, ale překvapila mě Alza. Držej svůj slogan. Alza dodržuje, dokud se objednáš, ráno máš. Objednal jsem to ve 23:54. V 5:20 nebo v 6:20 mi přišla SMS-ka, váš balík je připraven k vyzvednutí. Lituju toho člověka, kterýmu jsem zničil noční směnu. Ano, budu muset to vzít nožem. Ale už jsem si uvědomil, proč vlastně to je tak velké. Protože k té kameře je zadarmo batoh. Což je taky poměrně worthy. Nevím, kolik stojí, ale netěší. Něco zadarmo, neber to. Tak je to X9,2. Protože proč byste to mohli pomenovat X9, X9,2? Dobrý, mám k tomu selfie tyč. SD kartu jsem rovnou bral. No a samozřejmě je to vtipný, ale nakonec se nejvíc těším na ten batoh. Jo, Adikal ten pěkný. No, noťasový batoh. Ten ocením. Protože ten můj starý, co mám tady vzadu, tak ten už si se mnou protrpěl věcí. Tam ho stejně dlouho jak ten notebook. Čemž můj notebook bude starý letos 5 let. Takže na dnešní tady je dědeček. A my teda rozbali vlastně to hlavní z toho. Koukněme na tu. Je to už druhá sportovní kamera, co budu mít, protože tenkrát mnoho let nazpátek si asi pamatujete moje parkourové videa. Ty jsem natáčel tenkrát s kamerou za 800, protože tenkrát jsem byl malý špunt, to pro mě byly neuvěřitelné peníze, ale furt fungovalo to. No a tohle je něco na ten způsob, jenom 6krát dražší. Asubr. Kedy koko to dám přískří? Dobře si zapnuté. Krása. Koukal jsem na hodnocení, prej natáčí jako nějaký starší modely, GoPro, krásně. Bacha, pokračujeme, Asubr. Koukněme na toho krasavca. Nechápu, jak to funguje. Jdem se kouknout na zbytek balení. Kokos. Masivná krabice. Klik. Strašně rád bych měl komunitu, která by dělala memečka na mě. Protože občas jako jsem takovej postih, že by to mohlo být zajímavé. No a tady samozřejmě takový ty další kravinky, všechno, co potřebujete prostě k takovéhle kameře. Jdem zkusit, jestli se ještě pamatuju, jak se ovládají sportovní kamery. To bude pro debily určitě. Baterka tam je. Jsem na to stihl borda. Je to bude mít zapínání. Takže takhle. Jako jinak z boku to vypadá stejně jako moje stará kamerka. Já si jdu radši přečíst návod. Dina. Kam jsem ho dal? Ačko. Kde je A? Bude pro debily určitě. 4K nechcem, 4K nepotřebujem. Too much. To je dotykové!
4K nechci. Moje dětská, jsem zatím spokojený, ty vole. Takže... Dobře, se srovnám, co tam je vidět. A... Tohle už by měl být obraz z té kamery. Tut. Mikrofonek. Ale kamera za chvíli chcípne, protože je nabitá na nějakých, že jo, jenom aby ta baterka se neníčila. To je test numero 1, zajímá mě, jaký to má zvuk. A krásný obraz to snad bude mít, protože to mělo fakt dobré hodnocení, ale budu strašně naštvaný, jestli to ten obraz mít nebude. Ale máme tím pádem vlogovací kamerku, drátek, do krabičky zatím dáme a no já si budu muset balit, protože za chvíli mě začíná přednáška, mám tak 5 minut. Takže jsme o 5 hodin dopředu v čase, až teď jsem zjistil, že předtím jsem měl nastavený interní mikrofon, takže furt to asi znělo jako nějak, nebo prostě to rachnání. Teď mám klasický klopák, tady nevím, jak to zní, protože se na to kouknu, až zase budu vevnitř a kouknu se na to na počítači, protože tahle kamera samozřejmě je to sportovní kamera, takže má omezený mikrofon a reprák, to je to slovo. Kouknu se na to, prostě tahle kamera má omezený reproduktor a zní to tak, jak zní to jak starý telefony samozřejmě, takže se na to kouknu až na počítači. I moje zrcadlovka má omezený reproduktor, takže prostě nekoukneš se na to hned, jak to dotočíš, jen víš, že to nějak zní, nevíš, jak to zní. Ale já půjdu na další přednášku, speciální pedagogiku, budu se učit postižené děti, takže tam celkem patřím samozřejmě, jak je známo. Já jsem před chvílí skončil ze školy, nenatáčel jsem vevnitř, protože to tam je zakázaný a když na vás na každý chodbě míří kamera, tak to moc nenápadně nejde. Za chvíli bude 8. A já uvažuji, že dneska přespím v autě, protože se mi nechce hnát už skoro hodinu jízdy domů. Takže si asi zajedu jenom na jídlo a tak se nějak vyspím v autě. Vás asi budu mít u toho. Nevím, vyšel jsem ze cviku, jak se tohle dělá. Zajímá mě, jak tahle kamera bude zvládat s tímhle mikrofonem ten okolní ruch. Takže už jsem zase v autě a já si jdu asi vytáhnout Steam Deck a jdu si něco zahrát. Takže co jiného budu dělat v autě? Tak já si 10:30, už jsem nezapojoval ani mikrofon, mám nachystaný spaní, už si jen tak prostě ležím na skoupený sedačce a pomalu usínám, do toho tady poslouchám podcast a fakt jsem už úplně vypnutý. Asi se uvidíme ráno, když si dám nějakou snídaní a pak zase půjdu na přednášku hnedka. Dobré ráno. Je 5:30. Od asi 3:40 se budím každých 10 minut. Jak se to doklepal do tohohle času, když se začala rozedívat? Už si fakt potřebuji tady se na bydlení. Tak. A jdeme snídat. Snídaně. Kašegera se má zalévat teplou vodou. Vzal jsem ji studenou, taky to jde. Z deníku bezdomovce. Když nemáš co jíst, i studená kaše je dobrá. Takže já si myslím, že můžeme ten rádoby mini unboxing vlog ukončit, protože já zatím za těch pár momentů, co jsem s tou kamerou točil, jsem s ní spokojený, takže já můžu ji doporučit. Určitě se hodí i ostatním na i jiné kraviny, než co dělám já. Má výbornou světelnost, fotí krásné fotky pod mě, nebo jako oproti tomu, co je reálně venku za tmu, na té kameře nádherný světlo, tam to je jak ve dne. No nic, ale já už to pro dnešek ukončím, protože musím jít na přednášku, takže jsem rád, že jste se dokoukali až sem, jestli jste sem dokoukali, můžete jít se zachat like, zaškrtněte si očekávání na jedno nové video, napište mi nějaký pěkný komentář a uvidíme se zase někdy u dalšího videa.
který doufám, že bude dřív než ta mezera, která byla mezi těma dvěma. A zdar je zborec.